Tak tady máme maledivského černého rumburaka a tady máme rozelu pestrou červenou mutaci, samičku. Má tady kámoše, pirurku a korelu, samečka, ale ten je plaší, ten u nás ještě takhle nebyl. Pirurka jo, ten takhle taky papal, měl jsem na rameni, ale tuto rozelka každé ráno opravdu čeká na stejném místě, až přijdu, sednu a takhle papá. Samozřejmě já ji z jídelny beru plnou hrst slešnice. Myslel jsem si teda bláhově, že to všechno ona potom příště dožere, ale to ne. Zjistil jsem po 2 dnech, že to právě vyžírají tam ty černé ďáblové, no ale to samozřejmě nevadí. A pak, když teda má dost, tak si trošku pohrajeme, neříkám, že se dá pohladit, to ne, ale nárukujeme na prst mi jde. Tam si běhá takhle a pak poštítrží, já tomu říkám, že mi poděkuje a udělá frink a už je v korunách palem a stromů. Je to zvláštní zážitek, nevím, proč si vybrala v mě a přítelkyni. Je to prostě takhle, nikomu jinému nejde, jednou to chtěl nějaký Číňan taky, tak jsem mu jí dal na prst, kousl ho nádherně, skákal tam jak ďábel. No ale toto je opravdu perfektně zpestření, které jsem ještě nikdy na žádném nezažil a tady jsou ještě ty její kámoši.